Fakt dobrý, tak jo. Chcete ještě jednu takovouhle dobrou? A je hodně pesimistická teda. Takže ta písnička se hodí, protože to pivo mi opravdu nikdo nepřines, takže je to zlý. A je to pro všechny na Žitavský ulici, vám zdroší. Kdo pak ví?
kdo pak ví. Tak, hned si to neházejte všichni zase, ono to bude dobře.